Jo, já jsem si skutečně vzal posilu, jo, pana Jana Michálka, se kterým se známe už a jsme takový, bych řekl, nerozluční, protože pan Michálek mě velice pomáhá. Já jsem mu vděčný za to, že má velice dobré vztahy s Navou, s jeho dokonce tam ředitelem Navy. To je pan Rubner, no to. Rubner, jo, má německý jméno, ale německy nemluví. Mluví, A mluví, mluví mluví, mluví, dokonce, ano, on jo, se tak mluví, ale mluvíte v češtině jo. většinou. A mluvíme, ano, samozřejmě, ale jo, prostě ty knížky, které ta Nava tiskne, jsou pro mě úžasný. A já mám dokonce i další veliký plány s Navou, protože věřím, že mi vytiskne i mou knížku v němčině, kterou teď připravují velmistrem Hofmanem, a on mi slíbil, že to bude hotový do 1. března. Takže by ti to potom poslal, jo, na e-mail. On to dělá dobře, velice, mám o něm slušný mínění, jo. On teďka měl jenom práci, dělal videa a prostě tak to jako teď trošku zpomalil. Ta jeho manželka mi dokonce přeložila i tu knížku do španělštiny, ale ve španělštině to dělat nebudem, protože Kamp nemá vůbec konexe do té španělštiny, tak ale to už jsem dělal tedy dobře. No a teďka, Honziku, teda ty si vzpomeneš se mnou i na ty moje partie, který jsem hrál, já budu vzpomínat i na ty soupeře trošku. Jasně. Ty jsi je teda neznal, ale k těm partiím určitě budeš vědět něco. Jo, tak z Pasky, jo, tady vidím 10. partii zápasu z Reykjavíku. Já jsem ve španělský hře, která prostě tu výměnou španělskou 4 střelec bere C6, D bere C6 někdy používal. A prostě byla to taková nejasná partie, lovili jsme tam v obou kalných vodách a prostě jeden moment udělal z Pasky chybu ve 21. tahu věž D5 a prostě ten po mém tahu, ten, který přehled, ztratil pěšce a já jsem tu partii už dotáhnul jako kvíře. Ale se Spaským jsem se potom dost smířil i vůbec. Já bych ještě řekl, že jsem s ním vyhrál v Bundesliga. Vyhrál, my jsme byli přeborníci tehdy Porc. A tam jsem s ním vyhrál nádhernou koncovku se vzdáleným pěšcem Střelcovou. Jo, to byla úžasná Možná partie. by stálo divákům říct, jako že se jednalo o partii z tvého zápasu kandidátů, že jo, A který jo, se no hrál to v Reykjavíku bylo, v roce to, jo, 1977 a byl to velmi napínavý zápas. Pokud si já pamatuji, samozřejmě v té době mi bylo poměrně málo, ale pak jako z dobového tisku, takže ten zápas byl sám o sobě velmi zajímavý, že jsem takový v průběhu byl No, spasky nemocen, já že jsem se jo. na něj připravil tak, že jsem znal jeho asi 1000 partií. A zjistil jsem, že teda budu dobře vzdorovat černejma. To jsem měl za to, ale to byl Pirc taky, jo, tam kolikrát nic neměl. Já prohrál úplně nesmyslnou partii v Pircově, kde jsem měl teda kvalitu dokonce, ale on měl velikou kompenzaci za to. Ale já jsem to v časové tísni zboral tam. Jo. No a ten zápas byl samozřejmě tragický, protože já jsem v 15. partii, ono se jich hrálo 16, ale měl bych bílý v té 16. A si představ, že jsem stál úplně na víru. Já během partie jsem viděl jenom čtyřtahovou víru, ale ještě v analýze jsem objevil jednotahově. Jo, ztrácel figuru, jo, a to jsem objevil ještě večer, tak jsem z toho byl hrozně smutný. A nejstrašnější by bylo, když jsem překročil čas a co není známý, že během té partie my jsme měli záchod s hotelovým personálem a přišla servírka z dovolený
a ona mi tam zamkla. A já jsem musel bouchat na dveře a než přišli ty pořadatelé, tak jsem ztratil během partie asi 7 minut, jo. Samozřejmě ta minuta má úplně jinou cenost, když seš ty kysně, ale jo, prostě jo, to byla už smůla na celý tom. Ale z Paskýho jsem potom měl docela rád, on byl originální, protože on mi říkal, Vlastimile, představ si to tak, všechny moje manželství představovaly koncovku různobarevných střelců. No já jsem říkal, no tak, ale ten váš soudce, když jste se rozváděl, musel být šachista, co jste byl rozvedený jako jedna, dvě. A potom mě ještě říkal Spasky následující věc, jo, a to taky je zajímavý, jo, já jsem první turnaj hrál v Bukurešti v 53. roce, on tam nebyl nějak nic zvláštního. A byl tam Opočenský jako rozhodčí už. Takže v 53. roce to asi úplně ne. Víš, tak 63 to 63. asi byl. Jo, byl, a myslím, čtvrtý byl, jo, až, jo. A on se ptal Opočenskýho, je to pravda, že Aliechin se strašně se mu stejskalo po vlasti. Se toužil vrátit do jo, a jestli je to pravda. A Opočenský takhle zabafal tím, říkal, ale samozřejmě maladuj člověk, oči chaděl, ale nejradši by přijel na německých tancích. Jo. Takže to. Ale je zajímavý, já nevím, to určitě ví, že vlastně Spasský se narodil v Sankt Petersburgu, v Leningradě, a že vlastně v době blokády tam byly tři budoucí velmistři. To byl Korčnoj. Korčnoj byl druhý. A kdo tam mohl ještě být, člověče? Lutikov. Je to zajímavý, že v jednom městě de facto jako za... Já jsem ještě s Lutikovem jednou vyhrál taky. Ano, což byl velmi originální. Vyhrál jsem turnaj v Erfurtu. Mm-hmm. Jo. A takže jako Spasky, jako vlastně mistr světa, byl v tom vašem zápasu, nebo bývalý mistr světa, byl jako trochu favorizován, že jasně, když jsi měl fantastickou sezónu v ten rok. Takže ten postup i do toho kandidátu po tom turnaji v Manile byl jako, že ty vaše šance se hodnotily téměř vyrovnaně. Že? A hrálo se to v Reykjavíku, je zajímavý, protože Island byl jako šachová země, takže ten zápas měl obrovskou popularitu. A nutno říct, že se mi hrozně líbilo, že to vlastně byly i vydané známky. Jasně, dokonce i ty Islanděni vydali jako speciální knihu o tom zápasu, že jo, a obrovské množství karikatur zápasu. Dalo se to srovnávat pomalu ten zájem, který tam byl, jako s tím zápasem vlastně Fischer Spasky, že jo. Spasky měl tu výhodu, že v tom Reykjavíku hrál vlastně už jako druhý zápas, že jo. Takže. Ne, tak ten Fischer byl úžasný, ale on mi Spasky potom říkal, víš, Vlastimile, já hlavně, že jsem mohl utéct z toho Sovětského svazu, protože měl tu Ščerbakovou, tu, jo, se kterou se potom rozvedl. Ona ho chtěla dokonce, oni měli syna, který byl narkoman, a to se Spaskýmu zle nelíbilo, a ona chtěla prostě, aby mohla na jeho účet. Protože on tam měl furt prachy z toho zápasu s tím Fischerem. Dokonce jsem i od něj zjistil, no, že během pár zápasů si Spasky vzal převlek a jel do Budapešti s těma prachama, a aby ty je dostal, jako, protože bylo jasný, že to nevyhraje. No, tehdy ta srbská banka de facto byla... To byl Vasiljevič, jo, byl, který jakoby, to... Tam je zajímavý, že de facto ten návrat toho Spaského do Ruska, že z té Francie právě souvisel i s tím rozvodem, který byl velmi dramatický. Jasný. A kdy se ho ta manželka vlastně pokoušela zbavit své právě, aby zachránil pro svoje peníze, tak je de facto jako převedl a odcestoval. No, Kramník mu asi pomáhal. Pomáhal, já jsem o tom mluvil s Kramníkem ještě. Kramník byl úžasný, jo, prostě z své doby, jo, co on dokázal taky vyhrát. Takže to bychom měli k tomu, že tady... No, to byl ten Spasky. Spasky, a vlastně, no, ale tady máš celou řadu zajímavých partií. Tady mám třeba Gligoriče.
Ano, jo. Což bylo taky velmi výjimečný šachista. Já jsem s ním vyhrál na olympiádě ve Skopje. A představ si, my jsme tehdy porazili Jugoslávii. Myslím 2-1.5 jo. Představ si, v tom sále, když se Gligor vzdával, bylo tam strašně moc lidí. Tam bylo hrobový ticho. Ne, tak on byl samozřejmě obrovskou legendou tehdy celého jugoslávského šachu, že jo, a požíval tam obrovské úcty, že jo, no, do konce svého života, že jo, takže on tak jako, on byl prvoborac, že jo. No, takže prostě on byl výjimečný hráč, i když samozřejmě měl nějaké své předchůdce. Zrovna teda vidím, že jste hráli Pirc u Fincevovu obranu, takže myslím toho Pirce, že jo. Já jsem tam sebral pěšce, jo. Ano. A nevěřil bych při přerušení, že to vyhraju. Mm-hmm. Ale prostě tehdy jsem měl úžasnou techniku. Tak ta partie je znamenitá na techniku, asi 80. A hlavně i na obranu, že? Protože v té první části, protože Grigorič byl velmi aktivní hráč, který miloval iniciativu, takže... Já jsem viděl jeho partii, on natřel strašným způsobem Fischera. Ano, on měl celou řadu... On vyhrál s Botvinníkem. No, výjimečný partii, že jo? Jako. Úžasně, on teda s kým neuměl hrát, byl Tal. Logicky, protože ho, jako v tom propočtu byl lepší ten Tal, než Tal jako, byl to se občas stává, že každý má svého nepříjemného soupeře, že jo, o tom se možná se k tomu dostaneme. Já jsem tady už říkal ten Petrosian, ale potom jsem na něm vyzrál. Představ si, on měl vždycky to naslouchátko a pokud on to nevyndal, tak byl ochoten kremíze, že jo? Je... Já jsem vždycky takhle klepal na to, jo? A říkám, nabízím remizu a od té doby jsem s ním pak už neprohrál. Ale zajímavý, že jednou pronesl Bolugajevský jako nádhernou větu, která mi utkvěla, nedávno mi někdo, jako mi byla zopakovaná Vlastimilem Janzou, teďkon v Assisi na tom, říkal, že Bolugajevský říkal, že porazit Petrosiana je víc, než vyhrát přebor Sovětského svazu. Jo, jak to byl neuvěřitelně pevný hráč, který jako minimálně jako prohrával, jo. No, ale takže ten spasky ho roztáhl. Tak a na druhý pokus, no to přiznat, že na druhý pokus dobře se připravil, že jo, a podařilo se mu jako v tom zápase zvítězit. Já si vzpomínám na jednu nějaký dáma a 8 šach, jo, tam ano, ano, byla ano, bydle, ano. Jo, někde. Takže Paskej byl originální útočník, jo. Ne, tak on měl velmi jakoby univerzální styl, že bych si dovolil, že prostě on se ukázal, že například v těch zápasech, když postupoval, že jo, tak dokázal vyřadit Tala a dokázal vyřadit na to, že hrál proti němu černýma maršála, jakoby Gambit, a ve své podstatě nutil ho spíš obraně, což na toho Tala samozřejmě platilo víc než ten tebě. Maršál Gambit, ten je do dneška... A dodnes je považován za korektní. Že jsem to hrozně dlouho analyzoval s Tymanem a že tam byl jedině nějaký endspiel lepší s koněm proti střelci. Mm-hmm. Jednou to s ním nám prohrál, ale po druhý to taky už udržel. Už se jako připravil, že jo. Takže budeme dál. Akrát ještě tady partie s tím Gligoričem, ta se hrála na olympiádě, že jo. A vlastně vy jste teda... Co je ještě zajímavý, představ si, že nás první šachovnice během té olympiády přijal maršál Tito. Já si vzpomínám na tu jeho vilu. On měl všude vycpaný medvědy, který jako sám zastřelil. Jo, byl v bílým a on viděl jako ten můj pohled, jo, vy jste pobědili Grigoriče. Přestý tam, říkám. A ještě mi viděl, jako koukám na ty Havany. Jo, jen si berte, tak jsem tam takhle šádul, byl tou táckou a měl jsem asi po něj pěnovat, ale ten Gligo byl fajnový, protože se mu nelíbila ta okupace tady v Čechách. Tam je zajímavý v té partii s tím Gligoričem jako jedna věc, že ty si de facto v tom Pircovi, že jo, kdy si postavil, jak říkáme v Čechách, domovníka na G7, tak si ho vlastně vyměnil na C3 a získal si toho pěšce, že jo, což je prostě neuvěřitelná odvaha a víra ve své obranné schopnosti, že jo, protože každý, kdo jako toho domovníka má, tak ho většinou střeží. To byl Gligovilu, já jsem znal jeho manželku, která bohužel teda byla děsivá kuřačka.
On měl bohužel pak jako v záběru života vlastně... On měl smůlu, že jednou ho přepadli a našla ho naštěstí jeho uklízečka. No a že sebrali vlastně lupiči, a že všechno peníze, jako by sebrali a to. No, ale je úžasná knížka, kterou ode mě dostaneš v jugoslávštině, jmenuje se Pričao meni Gligo. Mm-hmm. Úžasná knížka. Jeho monografie. Já mám monografii, která se jmenuje, která vyšla v ruštině, jmenuje se Igraju proti figur. Jo, jo. Která to, a je to taky velmi výjimečná kniha, můžu jako doporučit. Gligo vyhráli v Praze tady jeden turnaj. Ano, ano, ve 48. Ano, ne, Gligo byl úžasný. S Najdorfem, že jo, ještě, jako ty byly v popředí. Ne, no. Tak jo, teď přijdu k mým oblíbený postavě, to je Bentlar. Ano, to byl velmi originální šachista. Jo. Dán, který de facto byl považován v určitém období za nejúspěšnějšího turnajového hráče. Jistě, jistě. No. Tak ten soutěží tím, ten zafik taky těch Rusů strašně moc. Ano, ano, on byl nejsilnější jakoby západní hráč do doby, do příchodu Fischera, dokonce i Fischer mu dal přednost v zápase století a de facto Larsen hrál na první šachovnici, což teda i od toho Fischera bylo vidět jako ocenění jeho kvalit. Na druhé straně nutno říct, že jeho éra skončila právě v zápase s Fischerem, že jo, jasně, jasně. Kdy po té, co Fischer porazil v prvním kole Tajmanova, kterém si jako říkal 6-0, že jo, tak ten Tajmanov byl opravdu velmi pronásledován, protože to bylo považováno téměř za sobotáž, ale byl pak jako hrozně vděčen, protože po té, co Fischer v tom druhém zápase porazil Larsena taky 6-0, tak už se na něj nedívali jako na sabotéra a vlastně zrádce. Že mu Denver neseděl vůbec, že tam neměl jako rád, ale... Larsen byl úžasný. Představ si, já jsem tím sehrál podle Andreho Schulze 40 partií. Já jsem podle Andreho Schulze prohrál 11, 9krát jsem jich vyhrál a 20 remizoval. 20 remizoval. A bylo zajímavé, že hráli jsme na Petrosianově memoriálu spolu a on Larsen jsme sotva rozehráli party a on mi říkal, já nabízím remizu. A já viděl, že on člověče už byl hrozně prostě bral ty prášky a tohle, tak jsem říkal, ano, já ti to dám za remizu. Ten turnaj bylo zajímavý, že ač jsem masíroval to Ivkova, 80 tahů, měl jsem běžce navíc, tak ten turnaj vyhrál Ivkova. Hmm. Jo, já jsem tam odmítl na tom turnaji remizu Tajmanovi s Paskýmu, jo, ale prostě nevyhrál jsem partii. Já se přiznám, že Larsen je pro mě takovým zajímavým hráčem, protože on to neměl postaven na zahájení. On mě připomínal dnešního Magnuse Carlsena. On mi to říkal, on říkal, já opráším starý varianty z Bilgera nebo tohle. A používám je, třeba hrál E4, DCF 3, střelec E2. Ano, ano, ano. To je neuvěřitelný, co ten Larsen jako... A prostě přenášel ten boj do další fáze, ano. Asi podobně jako dneska to jako řeší Magnus. Já pamatuju jeho partii, jednou na mě vyhrál, já byl druhej v Slovinsku, porazil nějakého jelena. A vyhrál, že šel králem na H3 černýma figurama. A dal mu potom maťáka na G2, prostě. Tak to je vlastně partie, která je předchůdcem short Timan, že? Tak ano. Pochodu krále, jakoby na druhou stranu. No, takže jo. Poměl teda nevýhodu, že samozřejmě na těch olympiádách ten dánský tým nepatřil těm nejsilnějším, že on tam všechny přepisoval. Asi podobně jako dneska ten Magnus. Jako za Norsko, že jo? Přesně tak. Ale jinak jako turnajový hráč to byl naprosto excelentní. No, vidím, že to máš další party se Smyslovem, že jo? No jo, Smyslov to byl veliký šachista, no. Taky mistr světa, že jo, v 50. letech. Že jo. Já jsem s ním jednou vyhrál ve Slovanský a to bylo zajímavé tím, že jsem dokonce vůbec nevěřil, že to jde vyhrál. Měl jsem dámu proti dvěma věžím. A doopravdy ti to bylo vyhraný. Nakonec jeden ten pik doopravdy utekl, i když ty věže byly spojený dlouho. Ale on byl hrozně korektní smysl, on to jako vzdál, on se vždycky smál. A ještě jsem dokonce, to už jsem snad říkal, dokonce mi dal desku, kde zpíval. On začal komponovat studie už v roce 36.
Jo. Já dokonce jednu bych uveřejnil příští knize, víš, jako od nich, co mi ukazoval, ale to bylo, on říkal mi ještě k té studii, mi říkal, no já jsem to dával ruským oligarchům a oni to dávali na program, ale ten program to stejně nedokázal vysvětlit, vyřešit. Já jsem to kontroloval s Andrejem a on to vyplivnul dneska za 3 vteřiny, jo, takže. Ale to, ale no to říct, že u toho Smyslova je zajímavá ta jeho obrovská dlouhověkost, která je vlastně pouze u Korčného podobná, že on vlastně de facto hrál finálový zápas kandidátů s Kasparovem ve věku 60 let, že to jako je obrovský. Jako prohrál jenom, pokud si vzpomínám, 2-0, teda to bylo 2-0. Myslím si, že 4-0, ale nutno říct, že předtím v těch semifinálech, v těch zápasech předtím porazil nádherným způsobem Ripleyho. Vlastně, je to partie, která je vzorována izolovaného pěšce. Skutečně musím říct, že to patří jako k fenomenálním partiím. A zajímavě, taková zajímavost je, že v prvním kole v tom zápase kandidátů nebo to, se utkal s Hübnerem. A to je jako jeden ze zajímavých zápasů, kdy skončilo nerozhodně, mám pocit 7-7 a bylo tehdy 6, se nehrálo 6-6, se nehrálo žádné prodloužení se zkráceným tempem, ale rozhodovalo se v kasínu lose. Tedy oni hráli v kasínu a je zajímavé, že teda v tom kasínu Helcer byl, který tohle vymyslel. Ano, a zajímavý to, výborné, já jsem měl vždycky měnil dináry. Jo. A zajímavý je, že teda v tom prvním to vsadil samozřejmě asi musel Smyslov na červenou a jako zástupce Sovětského svazu dostal příkazem a Hübner měl černou barvu. A poprvé, když tam hodili tu kuličku, tak ta kulička skončila na nule, která byla zelená. Takže i v tu sedmou partii, proto jsem řekl, že to skončilo 7-7, taky ta sedmá partie skončila vlastně nerozhodně a teprve po druhé, když hodili tu kuličku, tak padla červená a tím pádem vyřadil Hübnera a postoupil. No ale se na to díval a ještě když byl v Praze, když jsem to tam viděl naposledy, tak říkal, já jsem byl v kasínu, představ si, já si vsadil trojku a ona vyšla, jo. Takže já jsem Lubošovi taky dělal jednou sekundanta v novém sadě, ale on onemocněl během toho turnaje, takže odjel ani to nehrál. Jo. Luboš byl veliký šachista, jo. Mě to hrozně... Tak kam půjdeme dál, jo. Půjdeme k další partii, která je s Antošinem. Jo, Antošin, no jo, to, proč je tady vůbec ta partie? To byla vůbec moje první míra na turnaji 1960. To jsem hrál takovou divnou holandskou, která podle mě nestojí za nic, jo. Ale jako jsem ho přehrál. A tak je vůbec zajímavé, že tě v 16 letech poslali a pozvali na turnaj do Moskvy. Říkalo se, že ti příliš narostl hřebínek, takže Pachman tam nechtěla. Nechal tam poslat tebe, aby si to vyzkoušel. Vypadá světový šach, ale ne, můžu, že jsem se... tam jednu partii vyhrál a 4 jsem pro. Ano, že si se to jako zhodstil ze ctí, protože to... A zrovna s tím Antošinem jste si vyhrál tu partii a ten systém do dneška se jmenuje Hort Antošin. Ano. A vážně ještě jednu skvělou víru, spáně, jestli si vzpomeneš. Dneska už si o ní skoro mluvil. Bylo to v zápase Sněžinky a Machři a porazil si. Jo, Ušeninu. Ano. A ta partie dokonce získala cenu za nejlepší v tom zápase. Jo. Byly dvě partie vyhodnoceny, vlastně Jana Jacková, která porazila Karpova, a ty vlastně si porazil to Ušeninu v tomto systému. Že? No jo, ale dneska to už nehraju. Ne, tak on ten systém není příliš jakoby frekventová, ale jako překvapení určitě. No, jako, no a teďka se dostaneme na toho Bronštejna, ke kterým mám moc hezký vzpomínky, na Davida Jonoviče. Jo. To byla slovanská, to byl Interpolis a mně se povedla, já jsem, tam byl jeden takový dvojí úder, který on přehlídl, jsem získával pěšce. My jsme taky udělali takovou výjimku z těch našich remis na těch mezipásmy, že se to... No Davida, jo, ještě jsem s ním mluvil těsně před jeho smrtí. Matocha, Pavle, pozvi ho, no. On říkal, já už nehraju šachy vůbec. A říkám, pozvi ho jako čestnýho hosta. On říká, i to nemůžu, já už špatně lítám a už jsem nemocný. A ještě ten rok zemřel.
Ne, David Bronštejn byl výjimečný šachista, mimo jiné hrál zápas o mistra světa, kdy s Potviníkem skončil 12-12, že jo. O tom zápase by se dalo mnoho vyprávět. A vlastně, ano, vlastně vedl dvě partie před koncem, že jo, velmi, velmi jakoby, složitou pozici přerušil a tam se ukázala síla toho Potviníka, že ten zápas dotáhne do 12-12. Ale David, my to natáčíme tento rozhovor v Plzni a s Davidem Bronštejnem tady v Plzni je jedna zajímavá historka, kterou sám ve své knize Mé šachové historky uvádíš, o které jsme se jako bavili, že vlastně v době, kdy se v roce 1946 hrál zápas Praha-Moskva, tak vlastně ty sovičtí velmistři výjížděli do těch jednotlivých měst na simultánky. A sem do Plzně jako jel Bronštejn. A místním pořadatelům se podařilo to, že ho někde na nádraží prováhali, nepoznali ho, protože ještě v té době měl vlasy. A takže ta simultánka se nekonala, on chudák někde čekal v hotelu, že on je v hospodě. Takže je zajímavý, že přesto, že Plzeňáci měli mít možnost si zahrát s Bronštejnem simultánku, tak Bronštejn nevyhrál. Ani party. Že? Místo toho uspořádali bleskový turnaj. No, to byla hezká historie. Ano. Teď se dostaneme k člověkovi, kterého nemám rád, který je ještě naživu. Já jsem s ním vyhrál dvakrát v životě. Florian Georgiou. A jinak on vždycky stál u dveří a nabízel mi remizu před partí. Jo, tak prostě to... Florian Georgiou byl výjimečný šachista, vlastně byl juniorským mistrem světa. Jo. Nebo nebyl, prohrál ten zápas s Janatou, ne? Prohrál. Takže jako s Janatou, s českým šachistou výjimečným, který bohužel brzo zemřel, vlastně hrál ten zápas o titul mistra juniorů. Ale říkalo se vždycky, že on měl jakoby psychické problémy, že byl výjimečný hráč. Ne, ale on prodával, nevěřil si, partie. Nevěřil si. Mě jednou stál jako... peníze, jo, když nechal vyhrát v posledním kole Seiravana. Mm-hmm. Jo, ta prostě... Ale neměl... u něj on jako přestal pak být zván na ty turnaje, protože on jako velmi často, když se mu třeba nedařilo, taky nikdo pořadatelům nic neřekl a odjel dvě tři kola před koncem. Takže byl to jako... Ale říkalo se, že měl... Ale ještě ještě, že hraje švýcarskou ligu. Je to možné, jako by, ještě jo, viděl, jo. Hrál za... Ale nějaký takový pofiderní klub, který nikdo ho podstatě... A ta vaše partie se vlastně hrála na pásmovém turnaji v Kečkemétě, no. To dostal, tam se mu jako... naprosto zazděl, jo. To no, byl matový útok ještě, taky jsem mu měl dávat maťáky. To byl Georgiou, no. Georgiou byl takto A pak Lubojevič, se kterým mám velice negativní skóre. Ano, tam jsme se dostali k tomu, že vlastně vy jste byli velmi populární trojice, u které vyšla celá řada článků, jako o oblíbených soupeřích, že jo. Jo. Ty jsi měl neuvěřitelně skvělé skóre s Tony Myersem, že jo, což byl první anglický mistr. Ten zase hrozným způsobem byl Lubojeviče a Lubojevič byl zase úspěšný s tebou. Takže vy jste de facto... Ano, že jste to měli prostě... Že zajímavý bylo, že do té tabulky na tom turnaji se rovnou dalo napsat na ten trojvýsledek, že to tak dopadne. Ale jak říkám, ta ruská hra, ta se osvědčila. Určitě tak. Jo, já když ji hraju dneska ještě v té druhé lize, tak prostě nemůžu vůbec prohrát. Ale je to jako prostě jako bezložitější. Mě to láká, zahrávám někdy ještě blbec sicilskou a někdy dostávám jako do nosu. No. Ne, ale z Luboše žije, ale já na něho nemám telefon. Hmm. Tak on pak přestal poměrně věc. Jako, žiju, jako, jo. Ještě s ním, představ si, to ti řeknu, to bude v mý další knize, těch případ pro dva, co se stalo. Představ si, že mě navštívil v mým bytě Ostojič. On mě vymyslel jméno Horácio, mě říkali všichni Uboši. A říká mi, Horácio, pozaj mi jménem, půjč mě 2000 marek. Já věděl, že chodí na ruletu, ale říkám, no tak bude rozloučím. Volal mi Lubo, říkal, byl u tebe, jo. U mě taky, představ si, že jsem mu půjčil 4000 marek. Já říkám, no tak to jsme asi odepsali oba, jo. A teď se stala neuvěřitelná věc. Přijel za mě znova a beze slova mě to vyplatil.
asi padla červená. No ne, ne, on říká, ne, velej, Horácio, já jsem dědil barák v Jelehravě, tak ti to můžu vyplatit. Lubojevič taky. No a teď, člověče, neuvěřitelná věc se stala. Představ si, ten Ostojič vyskočil z okna a byl na místě mrtvej. Tak jsme s Lubojevičem kombinovali, že to všechno prohrál a prostě dělal tuhle tu sebevraždu. Ale to je pravda, jako jo. Takovýhle někdy, já jsem s ním hrál, já s ním vyhrál je celou řadu partí. Jo, on mě ještě dokonce věnoval, on krásně zpíval o sole mio někdy, jako jo. A ještě mi věnoval fotografii, jak byl s tou, tou manželkou toho monarchy vyfocený. Jak se vyrobilo, ještě jo, tak tu fotku ještě někde doma. No, no, takže on jako to. Takže ale ten, ty si jako podle mě na toho Luboviče zvolil naprosto správnou metodu, protože on byl taky jako hráč, který potřeboval iniciativu a tvořit. Jasně, jasně, já jsem mu tohle. Takže jak se tehdy říkávalo, postavil si trnavský beton, no, nebo Prešovský, nevím jak. Jo, teďka tady mám jednu krásnou partii s Honzou Smejchalem, kterou my jsme vždycky spolu bojovali, já jsem s ním taky prohrál, ale myslím, že to je nerozhodný teďka, ale to bylo z Vajku, Žanze, a jsem byl tak drzej, že jsem s ním hrál dokonce Benony. Jo, já jsem to Benony si dostal o tom Libě, hlavně po partii s Jordanem, víš, jako, a měl jsem tam takové svoje ideje, a vlastně jsem vyhrál zajímavou koncovku, teda ne koncovku, ještě střední hru. Měl jsem toho černokolního střeláka, vyžral jsem mu piky G3 a H4 na závěr. A ta moje dáma byla taky ještě aktivní, jo, takže on já si, prostě... Já si dovolím vzpomenout na Honzu Lercha, že jo, na jako předního mezinárodního mistra v Třinci, který kdysi napsal nádherný článek, ve kterém tvrdil, že v Benoni je vlastně vyhraná koncovka. No, že jenom je potřeba odrazit ty hrozby v tu běhu a pak už ta koncovka je jenom otázka realizace. Já jsem se jí potom vzdal, jako radši už jí nehraje. Ne, tak jako nebylo tak, není tak jednoduché tu protivu jako odrazit, jo. Dneska se říká, že v podstatě, že to zahájení je jakoby velmi problematický, no. Že je, prostě, ne, to, jako, no, to je Aljechinka, podle mě, tak já jsem napsal Aljechinku, tak jo, už bez White v Anglii vyšla. A já jsem musel dávat tomu černýmu jako 10%. Jo. Bylo vidět, že nejsi Bagirov, který ve své podstatě dělal obráceně a ve své knize o Aljechince vždycky ten černý stál trošku lépe. No. Ale já miluji ty monografie, když to píše někdo i tu teorii toho zahání, někdo do toho vlastně hraje sám a opravdu tomu věří. Že jo? Takže, takže to je jakoby mnohem lepší, než když to někdo píše de facto jenom pro peníze, aby něco vydal. Že jo? Takže ono dneska hodně lidí, který vemou stroje a píšou. Ale vidím, že máš v ruce nádhernou partii s Galerem. Že jo? Což byl taky výjimečný šachista. Ano, ano, Geller, ano. No, Geller. S tím jste hodně hráli. Já si pamatuju, že snad poprvé jste se spolu utkali na přeboru armád. Ano, ano, no. Tak to je partie tady z toho. A tam jsem použil tu variantu ze španělský. Dvakrát odloženou výměnu, že jo? Výměnu, kterou jsem měl velice úspěšně, jsem hrál, vyhrál jsem jí s Barcou. A on to nezvládl, jo. Je to vyloženě, ten můj střelec mu prostě tam vybere ty pěšce od D8, C7, pak ještě vysel na B6 a kůň mu stál ještě na H8 dlouhou dobu, no, takže no, to se mi povedla někdy ta partie, no. Někdy je to takový... Tak ta partie zahájila to, že se jednu dobu to jako velmi hrál, no, že dokonce i další Češi jako ten dvojitou výměnu používali, že jo, to jako byla... No, ne, to je, asi je, no, já jsem jim byl... A zajímavé je, že, jako, že vlastně další partii si s jedním jakoby z favoritů, se Žiljadinovem, si de facto hrál taky výměnou, jakoby... To byla miniaturka. Ano, byla to miniaturka, výměnou španělskou. Já jsem si jako velmi... místo, ale já mu to místo přenechal. Ano, ano.
Je teda hrozně zajímavé, že v té době si teda hrál přebor jako armád, ale že bychom tě viděli v uniformě, to teda ne. Jako máme ty duchovní fotografie. Já jsem si ji nevzal ani na Kubu. Tam byl ani nějaký na neústupa. A on mě by zkoušel uniformu od Přivěla, od Janzy, všechno mě to... Říkal, tak už vojíne, orte, vytáhněte tu uniformu, nedělejte si ze mě legraci. Jo, ale já musím říct, telefonoval furt, jo, jestli mě mají odvolat nebo ne, a já stojím na stupni vítězů, tam je mezi těma vojákama. Jo. Ale musím říct, že mám jednu fotografii ve svém archivu, kde tu uniformu máš, takže to jsem docela rád, protože jako... Já pamatuju, já když jsem přijel, tak on mě vyznamenal ten tesař před to a, jo, a on to opakoval. Jo. A já jsem zapomněl říct, sloužím socialistické vlasti. A dostal jsem zákaz vycházek až do konce vojny. Bylo to jenom asi 3 neděle a pak už jsem... Tehdy mi nabít Šelešovský tohle místo, protože já jsem neměl ještě hotový zkoušky veškerý. On říká, tak si je doděláte a pojďte k nám do Dukly. No. Tehdy jsme byli s Janzou a vyhrávali jsme tam převor. Jako tam přišel i ten Zátopek, který měl hrozně rád šachy a on mi říkal, jo, je po jedný bleskovce, Hortíku, Hortíku, ty jsi to ale zase to. A já byl tak drze, já jsem říkal, ale tak rychle jako Helsinka. Pane Emil nebyl, jo. Ale tam je zajímavý, že vlastně mimo jiné ty si vedl i jako šachové hlídky v tom nějakým armádním jako tisku, že jo. A jedna z nich je teda podle mě ta úplně první, co si vedl, to bylo v kosmonautice nebo v letectví? Nebo... No, v letectví. V letectví, ale v letectví a kosmonautika, což bylo teda zajímavá, že i v tomhletom jako pronikla. No tak já měl blíku, mě zaměstnal mě tam ten Jaroslav Pikous, ten už je taky po smrti. A... Takže jsi se vlastně stal novinářem, že jo? Jako by to... Já jsem něco jsem pro ně napsal, ale hlavně jsem jim opatřoval tu Dexový bony. A... tak každá doba něco to. Ale vidím, že tady máš jako party z Alechinova memoriálu z roku 71 s Viktorem Korčným, že jo? Jako Viktor Hrozný byl samozřejmě... Ano. Byl samozřejmě v té době jako jeden z nejlepších hráčů na světě. Ano. Jak pár let poté hrál de facto zápas o mistra světa. Dokonce 3 zápasy, že jo, vlastně. Když budeme počítat i ten finálový s Karpovem, kdy Fischer pak nastoupil, takže vlastně 3x měl možnost se utkat o mistra světa. Ne, tomu ještě třetímu ti něco řeknu. Když představ si, já jsem dělal pořadatelů v Meráně, technického poradce. On říkal, budeš doktor Unterberger, jo, co vůbec ne to, ale můžeš být to jako přítomen. A já jsem přijel na volnej den, kdy ten